Zdravičko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte. Tady je Johnny Prajurino, už jako vždycky, a já vás vítám u další epizody Pokémon GO s Prajou. No a dámy a pánové, měl jsem pro vás připravenou zrovna dneska pořádnou epizodu Pokémon GO s Prajou. No v tady týhletý epizodě jsme měli hrozně velký štěstí na to, že se nám podařilo bojovat proti 100% IV Latiasovi. No a ještě spoustu dalších příběhů, že jo? Ale jak to dopadlo, to si nechám až na další epizodu Pokémon GO s Prajou. Protože celou tady tuhletu epizodu jsem musel přeskočit, protože tady máme úplně šílený novinky! No dámy a pánové, Niantic nám právě oznámil, že Alolan Pokémoni přijdou během pár týdnů do Pokémon GO. To znamená za tři týdny, no, nedával bych tomu víc než měsíc, protože to už by potom nebylo pár týdnů. No ale dámy a pánové, prostě obrovský hype. A pro ty, co nevíte, co jsou Alolan Pokémoni, tak to si teďka všechno vysvětlíme. Na všechny se podíváme. Podíváme se, jaké speciální typování mají Alolan verze, jak vůbec vypadají. No a taky si hlavně řekneme, kteří jsou ti nejpodstatnější, kteří tak by mohli změnit takovou tu metagame Pokémon GO. Prostě, kteří budou mega silní a které nejvíc budete chtít hantit. A sehnat si je s co nejlepšíma IVčkama. Tak jo, asi bez dalších okolků, pojďme na to. Takže Alolan Pokémoni nebo Alolan verze. Kteří to teda jsou a co to hlavně jsou za Pokémoni, za speciální verze. No dámy a pánové, Alolan verze přišly z generací číslo 7, to znamená Sun and Moon, teďka ta nejnovější, která je na Nintendo 3DS. A Sun and Moon se odehrává na Havaj, nebo v takové havajské atmosféře. A jsou to takové tropické ostrovy, no a tam se prostě určití Pokémoni z první generace vyvinuli trošku jinak. Tak jak i v reálném světě, živočichové, zvířata a tak dále se vždycky přizpůsobují svojemu prostředí, ve kterém žijou. Takže když vezmete nějaké dva úplně stejné třeba králíky, jednoho dáte do tropického prostředí, jednoho necháte tady v českých lesích, tak za tisíce let budou docela odlišní, budou třeba jinak vypadat, já nevím, ten králík v tropické verzi bude mít prostě kratší srst nebo něco takového. Jo, tak samo je to s Pokémonama. No a tito Pokémoni, ti Alolan Pokémoni, jsou teda jinak vyvinuté verze Pokémonů z první generace, které uznáme. Nejsou to teda úplně všichni Pokémoni z první generace, je jich přibližně 10. Samozřejmě nepočítáme jejich evoluce, jo, to by jich bylo mnohem víc. Pokud bychom teda počítali každou evoluci zvlášť, tak jich je 17. No ale 10 různých druhů. No a jako příklad těch změn tady uvedu Alolan Executora, který je takovej malej, otloustlej jako normální a v Alolan verzi, v té tropické verzi, protože tam jsou krásné, vysoké, štíhlé palmy, tak Alolan Executor je krásný, vysoký, dlouhý, no prostě vysoký jak jalovec. Teďka když víme, co teda Alolan Pokémoni jsou, a jak to bude vypadat asi Pokémon GO? No já bych řekl, že tito Pokémoni se budou chytat normálně prostě venku, protože když chcete mít třeba Alolan Raticate, tak musíte chytnout Alolan Rattatu. Takže to budou jakoby speciální jakoby noví Pokémoni, kteří budete muset nově chytnout, ne že byste si z normální Rattaty udělali Alolan Raticate, to nejde, musíte mít Alolan Rattatu. Takže bych to bral tak, že tady máme 10 kompletně nových Pokémonů. Předpokládám, že asi budou mít i vlastní zápis do Pokédexu, což by teda jako celkem odpovídalo. Vzhledem tomu, že tito Pokémoni se fakt hodně liší, nejenom teda vzhledem, jak třeba šání Pokémoni, ale i typováním a jejich abilitama a tak dále. Jako je to docela hodně crazy. No a jsou tam dva úplně šílení blázni, které budete chtít fakt nejvíc hantit, protože budou fakt výborní do Pokémon GO a to si řekneme za chviličku. Teďka se pojďme podívat na každého Alolan Pokémona, ať víte, co vás čeká a co vás nemine. No, takže jako úplně první Alolan verze je Alolan Rattata. No, prostě je tmavší, má takové krásné fousky. No tak, co? Neusínej, neutíkej! Pojď, vstavej Rattatu. Takže Alolan Rattata, ta je prostě dark a Raticate je takový větší, obtloustlej, má takový obrovský vyžraný škraně, ale je to prostě Rattata, která je dark. No, nevím, na co to moc využijem, ale takhle vypadá teda Alolan Rattata. No pojďme dál.
Jako další tady je samozřejmě Alolan Raichu. Ten se vyvíjí z normálního Pikachu a není žádný Alolan Pikachu. No a ten je takový speciální prostě surfer, tady ho můžete vidět. No a jezdí na svém vlastním ocase. Nemá ho tak jako do špičky, tak jak jsme zvyklí, ale má z toho takové surfovací prkno. No a historie Alolan Raichu, tak tam by se dalo o tom říct, že kdysi dávno v Pokémoních Trading Card Game byla jedna speciální hrozně drahá karta, která se jmenovala Surfing Pikachu, surfující Pikachu, navíc taky v Pokémon anime byl jeden surfující Pikachu, myslím, že se jmenoval Poco, nebo nějak tak. Prostě takový havajský Pikachu, který tam surfoval se svým trenérem. No a taky myslím v Pokémon Colosseum byl speciální Pikachu, který se mohl naučit surf. No a vlastně Pokémon Go jsme měli taky na Community Day surfujícího Pikachua, takže tady z těchto všech surfujících Pikachu vznikl v podstatě Alolan Raichu, který je teda kosmický surfer, protože jeho typování je jak bleskové, tak také psychic. Takže je to psychicky takový vesmírný surfer, prostě nový Alolan Raichu. Jako dalšího do party tady máme Alolan Senshrua, což je teda úplně úžasný Pokémon. Alolan Sandslash vypadá úplně nádherně, takže je to takový další Johnny the Beast, kdo jste sledovali Pokémon Blue Let's Play. No a dámy a pánové, tady tento Pokémon má úplně úžasné typování a je to Ice a Steel. Už to není Ground, tak jak byl starý Senshrua a Sandslash, ale je to Ground a Steel borec. No, nice, pojď, podrbeme tě. Nějaké ty srdíčka? Jo, tady je. No, vzhledem tomu, že teda Sandslash není v Pokémon GO nějak jakože úplně skvělý Pokémon, tak nevím, jak moc bude využitelný, ale rozhodně je to nádherný přírůstek do party. Nebo do Pokédexu spíš. Ale co je? Jsem tě bouchnul? No neříkej. No pojď tě podrbem. Jej. OK. Další na našem listu je Alolan Vulpix. Alolan Vulpix, tady můžete vidět, a Alolan Ninetales jsou nové Alola formy pro Vulpixa a Ninetalese, kterého znáte jako Fire Pokémona, tak tito Pokémoni Vulpix je Ice a Ninetales je i Fairy. Jenom taková zajímavost, jak vyšel Alolan Ninetales do Pokémon Trading Card Game, tak fakt docela zamíchal s celou hrou, protože měl úplně úžasné schopnosti a Alolan Ninetales byl úplně všude. No nevím, jestli to tak bude v Pokémon GO, vzhledem tomu, že znáte to Ninetales, tak 1617 CP, i když bude teda Ice a Fairy. Další super Pokémon do sbírky? Asi tak bych to viděl. A jako dalšího, tady máme Alolan Diglett Dugtrio. Trio, tady je Alolan Dugtrio. Dámy a pánové, to si fakt nedělám prdel, Alolan Dugtrio vypadá takhle. Prostě je to obyčejný Dugtrio, který mu akorát narostly nádherné, krásné, blonďaté vlásky. No, dámy a pánové, proč má blonďaté vlasy? No, typování, jeho typování zůstává teda Ground tak jako předtím, akorát dostává navíc Steel. No a ty vlasy, pokud se nepletu, v Alolan Regionu díky sopečným aktivitám se dá najít nějaké takové vlákna magnetické, které teda vypadají jak blonďaté vlasy nebo sláma. No a to si myslím, že je teda důvod, proč tady Dugtrio má Steel typování a také krásné blonďaté vlasy. No, Dugtrio, Ježiši Maria. No sorry. Tak, jsem tě chtěl podrbat jenom. Takže Alolan Dugtrio zase v Pokémon GO 1000 CP. No, ale aspoň je Steel. Jako další Alolan Pokémon je tady Alolan Meow, který se mi fakt hrozně nelíbí. No ten Meow to by ještě šlo, ale ten Persian, dámy a pánové, to je hruza. To je fakt hruza. Takže Alolan Meow a Persian, co na ně říkáte? Za mě teda jakože nic moc, fakt se mi nelíbí, jsou teda udělaní podle reálné perské kočky, které mají takovou velkou hlavu, čumák placatej, prostě jo. Ale nevím, dámy a pánové, toto je fakt hodně nepovedená Alolan verze. To je ten nažraný Alolan Raticate, který má škraně jak já, je furt lepší než tady tenhle ten Persian. Alolan Persian a Alolan Meow teda už nejsou normal type, jako normální Meow a Persian, ten co je normálně v Kantu, ale jsou dark. Takže máme temnou škaredou kočičku. Jej. No a už se blížíme skoro ke konci. Máme tady 4 poslední Pokémony, z toho 2 si necháme úplně nakonec, protože ti jsou úplně nejlepší. No a teďka hodně důležitý Pokémon, Alolan Exeggutor. Dámy a pánové, tady tenhle ten Pokémon, jak už jsem ho zmiňoval na začátku, je teda krásná
štíhlá palma. Jej. Už teda není Grass a Psychic, už je tramtadadá. Už je to Dragon. Je to Grass a Dragon. Takže dámy a pánové, máme tady dračího zabijáka Exekutora. Alohan Exekutora, nádherná štíhlá palmička, která v Pokémon GO, jak všichni víme, jde celkem na solidní CPčka. Každý máme svého 2500 CCA Exekutora. No a bude to dračí typování, takže tady tenhle ten už začíná být celkem zajímavý. Alohan Exekutor nemá Alohan Exekutor, takže nenajdete nějaký speciální dračí vejce, jo? On se vyvíjí z normálního Exekutora. Jak získáme Alohan Exekutora z normálních vajec? To netuším, ale doufám, že nám to Niantic brzo vysvětlí, protože to budeme potřebovat vědět i u dalšího Pokémona alohanského, a to je Alohan Marowak. Ten taky nemá žádnou Alohan předchozí formu, takže jako Alohan Cubone není, ale Alohan Marowak. No a ten už není Ground. Tram-tadadá, ten je Fire a Ghost. Dámy a pánové, tady tenhle ten Pokémon je dle mě asi nejvíc cool Alohan forma. No, samozřejmě Alohan Sensor je taky hodně dobrý, jo, ale tady tenhle ten je, to je můj Alohan Mazlík, to, ten je prostě topka. No a podle čeho je Alohan Marowak založený? Tak on je to takový asi, jak na Havaji bývají takový ti tanečníci s ohněm, co tam točí ty svoje kruhy a mají různé tyče zapálené a tak dále. Tak bych řekl, že ti byli inspirací pro Alohan Marowaka. No a proč je Ghost? Tam jediné, co mě tak napadá, je, pokud jste sledovali náš speedrun nebo Pokémon Blue, tak víte, že v Lavender Town v Pokémoní věži je duch, který vás nepustí dál, dokud nemáte Silvscope, abyste ho mohli identifikovat. A když toho ducha identifikujete, tak je to Marowak. Je to Marowačí máma. Jo, tak to by mohlo být takový spojení, proč Alohan Marowak je duch. Takže je to tanečník s ohněm, inspirovaný Lavender Town duchem. Já si myslím, že to je v pohodě. To stačí, prostě hrozně cool. Alohan Marowak, 1000 CP do gymu, jako tam se asi nádherně bude výmat, jako na té věži s tou svojtičkou. Tak jako tak, když jsme u toho gymu, Alohan Exekutora asi budete chtít dávat co nejvíc do gymu, protože ta palma, která bude přes celou obrazovku se v gymu, bude teda nádherně výmat. No a teďka pojďme na ty top 2 nejlepší Alohan Pokémony, a to tramtadadá. Golem. A proč zrovna Golem je jeden z nejlepších Alohan Pokémonů? No to je úplně jasné, dámy a pánové. Alohan Golem je totiž elektrický Pokémon. Jo. Normálně je Rock Ground a Alohan Golem je Rock Electric. No a tento Golem, ten Alohan Golem, je magnetický, proto to elektrické typování. Dámy a pánové. Ne, neusínej! Vstavej. No, dobrý. Takže Alohan Golem elektrický, protože je teda magnetický. No a proč je to jeden z nejlepších Alohan Pokémonů a proč byste se po Alohan Golemovi měli koukat? Protože když nepočítáme legendární Pokémony, tak Alohan Golem bude nejlepší elektrický Pokémon, který je v Pokémon GO. Samozřejmě má 2900 max CP, přesně teda 2916. No a to z něho dělá nejlepšího elektrického Pokémona s největšíma CPčkama. Takže dámy a pánové, tady tenhle ten gentleman s knírkem, jop, toho chcete. No a jako poslední Alohan Pokémon, který přichází do Pokémon GO, je Alohan Grimer a Alohan Mak. No a Mak asi nejvíc vyhrál s jeho typováním ve svojí Aloha verzi. A to díky tomu, že nejenom, že je Poison, ale je Poison a Dark. Dámy a pánové, tady ho máme krasavce. Nádherný duhový mak. Proč je duhovej? No podle Aloha Pokédexu a ty odpadky, které on žere, tak vytváří chemikální reakce v jeho těle. No a proto se tak mění, proto je takovej duhovej a tak dále. No, na Havaji mají teda docela asi zajímavé odpadky. No a proč je to jeho typování tak šílené? Protože předtím měl mak weakness na Ground a Psychic. Teďka když je Dark, tak na to, co předtím byla jeho slabina, tak na to je teďka imunní. Takže díky tomu, že je Dark, tak je imunní na Psychic.
Takže Aloan Mac má jedinou slabost a to je... Jup! A to je Ground. Takže dámy a pánové, absolutní šílenec a navíc víte, že Mac je celkem hodně použitelný v Pokémon GO na takových 2500 CPček jde, takže určitě Aloan Mac bude jeden z mojich absolutních favoritů z Aloan verzí, no a hrozně moc se na něho těším. No a to bude pro dnešek všechno. Dámy a pánové, mějte se moc krásně, nezapomeňte, že zítra nebo pozítří, snad to stihnu zítra, bude další epizoda Pokémon GO s Prájou, kde budeme chytat 100% IV Latiase, což je úplně... crazy mind blow, no a potom nás čeká chytání Mewa. Tak jo, mějte se moc krásně, pište básně a já se s váma uvidím zase příště. Tak jo, čau zatím.